Nasili hráčem utkání, takže tady předávám cenu. Po páté sezóně jste udržel nulu, ale dneska to asi zase nebyla, upřímně řečeno, tak těžká práce, ne? Myslím si, že jsme po celý zápas byli lepší, vytvořili jsme několik vyložených šancí. Soupeř se dostal prakticky do několika příležitostí, ale myslím si, že do nějaké vážnější a to jsme nepustili. No tam taková jedna situace, kdy jste možná trošku dlouho váhal s odkopem, div, že z toho pak nebyla nějaká polízanice. Ano, viděl jsem, že jsou hráči rozestavení a v okamžiku, když jsem se ohlídl, tak v tom půlkrab zabral a já jsem ho udělal na poslední chvíli, takže štěstí se k vám přikonilo. Díky moc, ať se daří v tom posledním podzimním zápase, který vás čeká.